Čau, zdraví tě Delera. Tohle bude takový krátký vyjádření k mému prvnímu vlogu. A chtěl bych vám říct, že kdybych to natáčel teďka, tak bych to asi řekl trošku jinak. A jsem rád, že konečně již teda v negativním slova smyslu prostě stoupla sledovanost. Za to jsem fakt rád, že prostě lidi o mě ví. A to je pozitivní. No a teďka fakt čekejte petelice, budu se snažit natáčet ty vole dvakrát, třikrát týdně třeba, takže budou videa na YouTube, i na Facebooku. Přihlaš odběr, pokud tě tam nemáš. No a co bys říct, prostě komentáře budu mazat, to mě vůbec nezajímá. Nemá co vám prostě odpovídat, jo? Takže svůj názor klidně napište, ale zase jako brzděte, jo? S mírou. A už mě bolí ruka, takže to ukončím a říkám prostě, budu točit dál, žádný hit mě nezastaví. Takže se mějte a zdravím.